Vítku, lidi, já jsem Dolary Plzňáku a tady je Maxim. A já vám chci říct, on bude překládat, co já umím. Takže teď vím, co to je srdce. Teď vím, že jsem neskutečný kung fu sta bojovník. Nejlepší kung fu karate. Teď vím, že jsem velice, velice dobrý bojovník. Velmi dobrý bojovník. Že je všechny zničím. Všechny zničím. Že na mě nemá nikdo. Ani nikdo nemá. Všechny rozkoušu. Všechny rozkoušu.